Den, dámy a pánové, já vás vítám zpět na mém kanále. Dneska je víkend, takže si dáme kariéru za Wolves, kariéru za trenéra Baník Ostrava. A jelikož je repre pauza, tak místo Třince dneska vyjde tady Česká republika a Finsko. Tak jo, na začátek bych chtěl poděkovat všem novým i stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, moc si toho vážím, moc děkuju, jste úžasný, jen tak dál. A já to nebudu okecávat a jdeme na hru. Tak jo, opět se snažím udělat soupisku, jaká by měla být. Finy nechám, takže uvidíme, jak nám to půjde. Snad dneska konečně vstřelíme nějaký ten gól. Ale zatím teda... Ani nevím, koho jsem dal do brány. To se musíme pak podívat. Tak tady Špaček. Lenz. Špaček a přesilovka. Míša Špaček. Podražení. Tak to nám moc nepřidá. Ale musíme začít hrát aktivně. Jít do soubojů. A nesmíme nechat. Zábranský, hezky. Škoda. Ale hrajeme dobře, hrajeme aktivně zatím. Je to 5 minut od začátku, chápu, ale... Uvidíme no, třeba nám tam padne. Krvajs. Čotka hezky. Červenka. Můžete mi napsat do komentářů, jak si myslíte, že dnešní zápas tady ve virtuálním hokeji dopadne. Už jsme v plném počtu na vodě. Mrázek chytá, tak ten tam nemá co dělat, to se omlouvám. Ale nějak mi tam prostě skočil. A je tam! Yes! Horký, 1-0. Super, Luboš. Pěkně. Super. Finy jsem prostě nepřeskládával, jsou tak, jak jsou od NHLka nastavený, ale je vidět, že dnešní sestava, jak jsem jí přeskládal, tak je aktivní, hraje a je to vidět, vedeme 1-0, je to super. Teď jsme měli obrovskou šanci. Last call here on this way to go.
Tvrdy, čemu nic nestalo. Za co zase? Pozor, prázek. A finská druhá přesilovka. O přestávce vyměním toho Mrázka. Protože pravda, když chceme mít soupisku kompletní, tak je. Tak Mrázek by tam neměl co dělat. No jak to může minout? No. Běhej to radši, jo. A to už jsme kompletní, jo. Aha. Tak to bylo. Chvilková přesilovka mi přijde. Kolítek. Ščotka. Kdyby tam nestál. To mohlo vypadat taky jinak. Kunrátek bojuje, bojoval. Černoch. Černochova rána. Černoch se těžce zvedá z ledu, ale už je v pohodě. Ščotka tady. No. Tak jo, to byla první třetina. Brankáře, který tam jsou, já jsem je tam zapomněl přidat ty tři. Máme na soupisce, ale bohužel jsem je zapomněl přidat, tak to se omlouvám. Takže dneska prostě to bude. Dneska budou chytat tady ty. Tady chybičky, ale Mrázek připraven. Ščetka, Lenz, na druhé straně úplně prázdno, chlapík, pořád chlapík. A finský brankář připraven. Jak jsem říkal, dneska vyjde ještě ty dvě kariéry, takže určitě se máte na co těšit, zítra by mělo vyjít taky česká repre. Nehrajou, tak pozor. Podražení, super, tak jo. Nevadí. Vedeme 1-0, když to tak zůstane, bude to úplně úžasný. Prázek připraven hezky. Sebastiana ho, teď má prostor tady Sebastiana, hezký Mrázek. Tam už se s tím nedá vůbec nic dělat. Kodítek. Kodítková rána. A Kodítek je zraněn. Ještě já jo. Je to brdel, ne. On mě trefí a já si jdu sednout. Tak jo, dobře. Tak. Pojď vyhoď to trváčů. Ty vole, máme to dopadlo dobře. No. Zajímavá druhá třetina. Ale pořád můžu říct, že je to lepší hokej než ten, co jsem natáčel předevčírem. Tam jsme se Švédama prohráli docela brutálně. Tady taky jako chyby jsou, ale nejsou až tak takový.
teď je puk po brankovišti. Musím se vrátit. Hezky. Teď moc šancí nemáme, ale... Je tam jedna, jedna. No. My jsme po tom stání. Vole, ale oni zase úplně přestali hrát. Mi přijde. Nevím. Jak to není v jejich tempu, mi přijde ze začátku, tak oni pak už nehrajou. Dělají takovýhle kraviny. Což je zbytečný teda. Ale bohužel no. Skonička tady, jak mu to mohlo propadnout. Ty vole, takhle, kde je ten puk? Nevím. Hezky. No, tak jo, jedna, jedna. 17-11, hezky. No nic, jdem do třetí, třetiny. Jsme vyhráli. Musíme být aktivní hned od začátku, jako když jsme začali hrát. Ty vole, ale. Dobře no. Neříkám nic. Je to škoda, ale prostě. Tohle nechápu. Ty vole, tady jich jak nasráno. Nevím, kde je puk. Konička. No. Třetí třetina. Jedna, jedna. Uvidíme, jak to tady všechno dopadne. Nic, ty vole, to je... Ještě, že tam je tyhle ten brankář. Už jsou neskutečně pomalý. Koda. Suomi. Brankář. Připraven. Si to zopakujem. Tam musí padnout ten gol. Back underway as he wins the trial.
dějí. To je trošku zmatky, ale Mašín může za pukem. Tak ty jsi to vyřešil teď. Dobře. 2-1, prohráváme. Mašínova chybička v rozehrávce. Špaček. Ty kokos. Další přesilovka, Finska, super. A jí zleva. Podražení. 6 minut do konce necelých. Májo. To, aby jsme vyrovnali, tak musíme teda trošku máknout. Nové teď ale nekompromisní. Ale tady nikde nikdo. Co na to říct? Takových šancí. No. Tak bohužel no. Vogol. Není to nic hroznýho, ale... Vogol jsme prohráli. O dva. Nevadí, no. My jsme pomalí. Střely máme, ale neprostřelujeme brankáře, takže... To je chybička. Nedá se svítit, no. Hned. No, tak jedeme, pánové. Češi se vůbec nechytají. 20-23, vyrovnaný zápas. No, takže bohužel další zápas jsme prohráli. Tak uvidíme, jak to půjde zítra se Švýcarama. Tak jo, mějte se hezky a u dalšího videa na mém kanále se těším za chvilku. Tak jo, zatím čau.